Dobrý den, stojíme na prahu nového týdne a i dnes pro vás televize RTA připravila minuty regionu z Jižní Moravy. Vítejte u jejich sledování. Obyvatelé v Zence blokovali přechod pro chodce, protestují proti nadměrné dopravě. Brněnské výstaviště patří strojařům, připravili jsme pro vás přehled nejzajímavějších exponátů. Vinobraní na jihu Moravy, Znojmo a Mikulov slavili zároveň. Už podruhé zablokovali obyvatelé Bzence přechod pro chodce uprostřed města. Nelíbí se jim, že tudy kvůli objížďkám jezdí 20 000 aut denně. Tentokrát ale přišlo málo lidí a demonstranti tak vydrželi jen několik desítek minut. K zablokování dopravy obyvatele Bzence donutili uzavírky Bučovic a Petrova. Obě objízdné trasy totiž vedou místním rovnou pod okny. Málo lidí to je, rozumíte. Každý nadává, že tolik auta jezdí, nedávají pozor ty auta, nezastaví. Bzeneckým vadí hlavně všudy přítomný hluk a že provoz ničí nedávno opravenou cestu. Například přejít tady v Bzenci přes přechod je každodenní hra se životem. Těch nehod se stalo samozřejmě hodně, konkrétně za pátek dvě vážné dopravní nehody, ale říkám, je to důsledkem nervozity řidičů, té hustoty, té dopravy, snahou rychle se přemístit. Byla tady nějaká havárka, bylo nutné, aby k tomu přijeli hasiči a sanitky a nemohli prostě ulicí projet. Podle krajských radních blokáda nic nevyřeší. Běžný stav v Bučovicích na silnici 1/50 přesahuje současně změřené intenzity v Bzenci. Celé situaci by už tento týden mělo ulevit otevření Petrova a potom v listopadu i Bučovic. Monika Bezuchová, RTA Bzenec. Pavilony brněnského výstaviště obsadila špičková technika. Jubilejní 50. ročník Mezinárodního strojírenského veletrhu sebou přinesl hned několik nej, od nejstaršího stroje až po ten nejtěžší. Za prvé, nejstarším exponátem je stále dosud funkční parní stroj z roku 1936. Potřeba k roztopení takového stroje je především velké množství vody, uhlí a dřeva a je to spousta práce, je to fabrika na práci samozřejmě, to špinavá práce hlavně. Za druhé, nejinteligentnějším zařízením je zase robot. Tenhle dokáže odpalovat golfové míčky 24 hodin denně. Takže vidíte, že ten robot dokáže už úplně všechno, dokáže vidět míčky, dokáže odpálit a vždycky se trefí. Mezi nejtěžší stroje patří tato fréska s kuřimi. Váží asi 70 tun a je to daný tím, že při tom zrychlení a pohybujících se hmotách musí celý to okolí, to znamená rám toho stroje, který je uzavřený, musí tyto hmoty utlumit, aby se dosáhlo přesnosti obrábění. Za čtvrté, mezi divácky nejoblíbenější se řadily výrobky z plastu. Pro děti lopatky na písek, pro ženy kuchyňské náčiní a pro muže krabičky. Štěpánka Kadlečková, RTA Brno. Čtyři jednotky hasičů zasahovaly v noci na dnešek při požáru bytu ve Starém Lískovci. Kvůli požáru, jehož příčina je zatím šetření, museli hasiči evakuovat 70 obyvatel paneláku. Při zásahu nebyl nikdo zraněn. Škodu vyšetřovatel vyčíslil na 600 000 korun. Brněnská hvězdárna se dnes poprvé návštěvníkům představila v novém kabátě. Astronomové koupili do velkého planetária unikátní sedačky, které nejsou jinde v Evropě. Oprava stála více než milion. Do 2 let postaví město hvězdárně Foaje za 44 milionů. Ve Znojmě zítra startuje festival Znojmský hrozen. Ten patří už tradičně gurmánům. Letos tu budou moci ochutnat speciality z Estonska, Lotyšska nebo Francie. Součástí je i přehlídka televizních a rozhlasových pořadů o jídle. O víkendu teklo na Jižní Moravě víno proudem. Tradiční vinobraní slavili hned dvě vinařské metropole. Znojmo lákalo návštěvníky na velkolepost. Mikulov připravil pro milovníky vína spíše komornější slavnosti. Návštěvníci Mikulova tancovali, zpívali, jedli a samozřejmě popíjeli. Jsou rád, že poslední roky, že se velice zlepšila kvalita vín. Je to markantní rozdíl proti tomu, co to bývalo před 20 a více lety. Ochutnat to nejlepší, co Jižní Morava nabízí, přijelo přes 30 000 návštěvníků. Ta tradice hodně upadla a až vlastně po revolučním období se snažíme tu tradici znovu vybudovat a myslím si, že se nám to daří, jak je vidět. Prostě nemá to chybu. Je to skvělé, dobré víno, skvělá atmosféra. Nech žije Švento vína na Moravách, nech žije Mikulov. Moc hezky, líbilo se nám to velice. A také letošní sezóna slibuje, že se milovníci tekuté révy budou mít na co těšit. Tereza Chlupová, RTA Mikulov.
Dnešní Minuty regionu končí, ale už v zápětí následuje první předvolební beseda. Nezapomeňte se dívat. Těším se na viděnou zítra.